Teď si ukážeme definici nevlastní limity, když ta limita bude minus nekonečno. Jo? V tom předcházejícím videu to bylo plus nekonečno, teď to bude minus nekonečno. Všimněte si, že ta definice je úplně stejná jako pro to plus nekonečno, jenom s dvěma rozdílama. První je tenhle, že tady je minus nekonečno, že jo? Předtím v tom předcházejícím videu to bylo plus nekonečno, teď tady je minus nekonečno. A pak je tady ještě rozdíl už jenom v tom, že teď v tomhle videu máme AN menší než B. Předtím v tom předcházejícím videu to bylo větší než B. Jo, AN větší než B a tady je menší než B. Jo, jenom v tom je rozdíl, ničím jiným. Takže pojďme zase na konkrétní příklad. Limita 2 minus N pro N jdoucího nekonečna. Kolik to je? My vlastně si můžeme vypočítat, že je to minus, nebo zjistit, že je to minus nekonečno. Jak to zjistíme? Zase takhle si zase dám prvních pár členů, takže když n bude 1, tak je to 2 minus 1 je 1, a když n bude 2, 2 minus 2 je 0, n bude 3, 2 minus 3 je minus 1 a tak dále. N 4 bude 2 minus 4 je minus 2, 5 to znamená 2 minus 5 je minus 3, n bude 6, tak 2 minus 6 je minus 4. Zase, takhle se mohli pokračovat dál, pochopitelně. NK, tyhle ty máme tady, to znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je tady, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A potom ANK zase máme tady, to jsou tyhle čísla. Takže jedničce odpovídá jednička, což je jednička odpovídá jednička, dvojice odpovídá 0, dvojice 0 a tak dále. Jo? Takže třeba tady 5C odpovídá minus 3. Jo? 5 to odpovídá minus 3. Takže všechny ty body jsme se takhle zakreslili, všechny tyhle ty. Tak, a teď zase, jde o to. Stanovíme si nějaký B. Tak, aby to bylo trošku napínavější, tak je to Bčko. Tadyhle stanovím 1. Má je to tadyhle. Je to B7 na 1, jo? Takže tohle to říká. Musí pro všechny B náležící R, to znamená, to Bčko prostě si nějaký zvolíme a musí být z reálných čísel, jo? Takže si zvolíme třeba B7 na 1 a musí existovat nějaký N0 a to N0 musí být těchto těch čísel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a tak dále. A všechny n, náležící n, to znamená všechny n, které jsou taky z čísel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a tak dále, musí mezi nimi platit, že n větší nebo rovno n 0, tak pro ně platí, že an je menší než to b, to znamená an, to jsou tyhle ty hodnoty, tak ty musí být pod tím bčkem, je to menší, jo, an je menší než b, an jsou pod tím bčkem. Tak, pojďme na to. Nejdřív si řeknu, hele, co... A to udělám třeba červeně. Řeknu, hele, co třeba tenhle ten bod? Já se ptám, tenhle ten bod, to znamená, je tohleto N0, tohle otazník, je to N0, respektive platí, když tohle to bude N0, bude platit tato definice, tak nějaký Bčko jsme si zvolili, to je jednička, to je v pohodě. To N0 musí být z E, musí náležet N, to znamená N0 musí být něco z čísel 1, 2, 3 a tak dále, jo? 4, 5, 6, 7, 8, milion, 2 miliony a tak dále. Jo? Tak, což je? Je to jednička. Tady to souhlasí. A pro všechny N, které jsou taky tyhle ty čísla 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále, musí platit N větší nebo rovno N0, takže N0 my jsme říkali, že je jednička, takže N větší nebo rovno, to znamená 1, 2, 3, 4, 5 a tak dále. Pro ně musí platit, že AN je menší než B. Tady je to jejich problém, že to neplatí. Je to jejich problém v tom, že tohle to leží přímo na tom Bčku. A všimněte si, že tady všechny ty ANK, to znamená včetně, jo, ty jedničky, protože to Nko je 1, 2, 3, 4, 5, tak tam patří i to A1, leží přesně na tom Bčku. Kdyby tady bylo AN menší nebo rovno B, tak jsme v klidu a můžeme rovnou říct, hele, tohle to všechno, jako jasně, je to prostě nevlastní limita, je to minus nekonečno. Jenže ona je tam problém v tom, že opravdu ta jednička, jo, tady to A1, ono leží přímo na tom. A ono právě tahle ta podmínka, tohle to musí platit pro N větší nebo rovno. A pokud N 0 je jednička,
Tak tohleto nko vlastně je větší nebo rovno jedný. A jaký čísla jsou větší nebo rovno jedný? No 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tak dále. Jo? Takže tím pádem, když tam patří i tato jednička, že jo, do těch nek, kde n je větší nebo rovno n 0, teď tam patří ta jednička, tak tadyhle patří tím pádem i a jednička musí být menší než b. Jenže a jednička není menší než b, ona je rovno b. Jo, takže to ne. Takže tohleto, jako podle tenhle ten prvek tam jako nepatří vlastně jako do té podmínky, takže jdeme dál. Co tato dvojka, tady je jakoby nula, jo? Tak já vem si asi jenom barvičku třeba bílou. Tak, to tohleto. Takže zase jdeme znova. Zvolili jsme si nějaký b, to je podá ta jednička. Musíme najít n0, který prostě je z čísel 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže v našem případě zase ptáme, je tohleto, můžeme tohleto považovat za n0, nebo respektive pokud tohleto bude n0, bude splněna tato podmínka. Takže n0 náleží z n, to znamená, musí to být něco z přirozených čísel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a tak dále. Což je dvojka, že jo, ta tam patří. Jo, takže to ne, to je bez problému. A ty všechny n, které taky musí být těle těch čísel 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále, tak mezi nimi musí být tak, že n větší nebo rovno n0, takže n0 je, my se ptáme, nebo řešíme to jako tu dvojku, takže n by muselo být 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále. Tak všechny ty další, všechny ty ank, to znamená a2, a3, a4, a5, a6, musí být menší než b. Když si máme, tak a2 je tohle, a3, a4, a5, a6. A všechno to leží pod Bčkem, takže jo, je to vlastně splněný. Takže jsme našli nějaký bod, kde vlastně od kterého platí, že všechny ty další body, včetně tady toho bodu, jo, což nám vlastně říká tady to, kde je tady větší nebo rovno, včetně tady toho bodu leží prostě pod tím Bčkem. Takže jsme OK, takže tohle to je splněný a tím pádem je to nevlastní limita, která jde vlastně do minus nekonečna. Zase doufám, že to bylo aspoň trochu pochopitelný, ono nesmíte se zaseknout na tom, že vlastně tohleto, tenhle ten zápis, tohleto vlastně jenom říká, že tohleto n a n0 vlastně je z přirozených čísel, to znamená a ty přirozené čísla, že jsou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13 a tak dále, až do nekonečna v pozadě. Nebo respektive pořád dál, jo. No a teďko si vlastně řeknete n0, hele, řeším jedničku a to n-ko musí být větší nebo rovno. Jo, je větší nebo rovno, to znamená, že tam patří i ta jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, šestka a tak dále. No a problém je, že když vlastně tady dáte to A1, třeba pro A2, A3, A4 a tak dále, už je to splněný, už je to menší než B, to je v klidu. Ale co ta A1? No ta A1 je přímo na tom Bčku, takže vlastně pokud i tadyhle toto N vlastně pasuje, tahle ta jednička, tak A1 musí být taky menší než B, jenže ta A1 je přesně na tom Bčku, to je rovno B, takže to ne, to tam jakoby nepasuje, jo. A tady od té dvojky už dál, jo. A pochopitelně teď byste nezapomínejte, že to musí platit pro všechna B, jo. To je vlastně právě značí tohleto, že je to pro všechna B. To je ten takzvaný kvantifikátor, jo. Pro všechna B. A tím pádem my to Bčku zase můžeme zvolit jiný, třeba minus 2, tak bychom, nebo třeba, jo. Takže bychom takhle zvolili minus 2, takže by to šlo vlastně takhle tady tím bodem. A zase bychom řešili, přišli bychom na to, že tohle to tam jakoby nepasuje. Jo, protože to leží přímo na, kdyby to Bčko bylo minus 2, tak tady by to Bčko bylo minus 2, tak bychom se takhle nakreslili, zjistili bychom, že ten bod tam zase nepasuje. A že teda A4, což je tam minus 2, tadyhle A4, což je tohle, tam zase jako není menší než to B, protože je to rovno B. Jo? Ale zase tyhle ty body už by tam pasovaly, už by byly jakoby pod tím Bčkem. Jo? Takže by to zase jakoby říkalo, jo, je to nevlastní limita, kdy je splněna ta definice, že se to rovná minus nekonečno.